Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Trohlík a vítám vás na Mustafaru, kam se podíváme s 501. v rámci další kampaňové mise ve hře Star Wars Battlefront 2. Na Mustafaru musíme sundat, jak už jsem říkal minule, jednoho z přeživších vůdců a separatistů, kteří unikli masakru Dartha Vadera. Asi doletěl někam pozdě, jak jsem říkal i minule. A snad se nám to teda povede rychle a bez problémů. Nicméně si zde opět zahrajeme nebo zabojujeme v rámci stormtrooperů proti výdobytkům separatistických droidů. Tak. Nebyl by to lávový měsíc Mustafar, kdybychom nebojovali u lávy. Okay, tak jo, tak tyhle dveře jsou zavřený. Síla zvyku, že dveře se vám je otvírají. Asi blbej zvyk. Well, co se dá dělat, že? Au, co to bylo? To bylo nějaký rychlý, tyjo. To nám to hezky začíná. Tamhle ty dveře jsou furt zavřený. Strašně mi to připomíná nějakou úroveň ze Super Mario. Na Nintendo 3DS. A zároveň mi to trošku připomíná i jak se tomu nadává. Tu část mise na Bespinu. Trošku mi to připomíná i Bespin. Tak, čau chlape. Jdeme dál. Aha. Trošku jsem se hluboko otočil. Výměna granátů. Smrt přišla okamžitě. Ani to nebolelo. Snipera si chci moc nechci dávat, protože přeci jen sniper tyjo, ta je docela pruda. Tak si dáme tady tohohle inženýra. A schválně jestli se dá otevřít dveře. Access panel je otevřený, ale že by se těma dveřma dalo projít, se říct nedá. Tak. Tak. You shall not pass! Já vím, víc vojáků jako já bych chtěl každý. Já mám vlastně dynamo nějakou výbušninu, já nemám. Chlapci, co takhle mi přijít na pomoc, jako já tady sám, jako dlouho to tady neutancuju. Když se mi samozřejmě daří to utancovat celkem pěkně. Takže si můžu takhle hodit tohle. No super. Ale kde jsou nějaký tyjo naši, tyjo, fakt miluju toho. Když měla inteligence fachčí, aby nefachčila. No. 6 vojáků reinforcements, tyjo, to mi vážně jako teďko mi prší čas a já to budu muset znova. O můj bože. No, super. Super chlapci. To jsme to nakonec hezky zvládli, co? Na poslední chvíli. No my jsme šikovní, to víte, že jo. To víte, že jo, Imperium se nic nevyrovná. A Star Wars Battlefront 2 je bezchybná hra. Tak. Wow, sprint. Keep moving. Tak. Sniper spotted at 2:00. Pěkně. A o něco mi tu buchlo. No pojďte. Tady to pod... Ale no tak. To snad. A jako, kde jsou zase všichni od nás? To je...
To je nějaká challenge tohle, nebo co? Dobejce je Mustafar solo? Jako Han Solo. Move like Jabba, tyjo, a... Kde je někdo z Impéria? Přísahám Bůh, kde jste všichni, tyjo? Hrajete si na 501. a zatím to vypadá, že jedinej z 501. jsem tady já a můj krumpáč, tyjo. Tak. Cepíci sbírat body můžou, ale naši nemůžou, to je taky... Čus. Blbče, tyjo. Tykve hodně malé tykve. Co po mně střílí? To tady vážně se zaobíráte jedním tímhletím droidem? Děláte si ze mě srandu? Tak. Ve vlnách se budu nabíhat tady na ten bot jako jediný, abychom ho snad nějakým zázrakem v poslední vteřině získali, protože moji drazí kamarádi toho z Impéria je tamhle ten jeden idiot, který tam stojí na lávce a střílí do zdi, jo. Fakt výborný, jo. Hlavně, že všichni chceme v Battlefrontu novým kampaně jako Brno, jo. Pokud dopadne takhle, tak radši ne. Tak, cipni. Cipni. Jo, tady je nějaká tahle ta tareta. Tak to jo, oni jsou hardcore. Oni tady taretěj. Ach můj bože, chce se mi brečet. Tak pojď. Jdeš si hrát. Jdeš si hrát tady s rocket launcherem, bude sranda, protože... Chytaj. A netrefil jsem ani prd, tyjo. Ale schválně, jestli jima prokličkuju. Lalala, přeskakuju, lalala, běhám tady jako žížala. Lalala, tady mě vyhýluje droid. Lalala, já tady lítám. Já si létám, já se vznáším nad zvukovou rychlostí. Chcípni droide, tu máš raketu. A už mě tu neepruť. Království... Za útok na blízko, tu máš granát. Jo, proč jsem si dal pryč tu brokovnici? Asi jen tak, asi aby byla sranda, tu máš granát. Jo, hoď ho na zem. To si děláš srandu, jak jsi to přežil. To přece není možný. Tak. A oni zabrali zpátky ten bot, to si ze mě děláte už opravdu, ale srandu. Cipni. Ty umřeš. Ti to říkal. Tak, pojďte. Kdo jde dál? Kdo jde dál? Super. Tak, snipera, ne, dáme si zase tohle. To dává úplně smysl, ty brďo, jen tak prostě z ničeho nic postaví se nová droidí armáda, hlavně jako by k tomu měl jako, jaký člověk by k tomu měl jakou motivaci pro všechny rány. Co máme zničit? Tamhle něco je. Tam doběhnu. Čus. Aha, to mám zničit tyhle prototypy. Tak to jo. To, ty to vydržej. Aha, on už je to zničený. Tak to potom jo. Čus, droide. Cipni. Aha, já ti to říkal. Ten Stormtrooper tamhle ten nad tím hloubá, jako kdyby to bylo nějaký, jaká jaderná fyzika.
To je nějaký další beacon. Joe si umřel, blbý, co? Taky si myslím. Tak, do centrální antény. Šups. Jak kudy běžím, nevím kudy, prostě běžím, kašlu na všechno. Dovol. Skáču, běhám, všechno dělám. Jasný, ty brjo. Tohle je centrální anténa. Určitě. Tak, zpátky někam se stáhnout a sledovat ohňostroje. Tak jdeme sledovat ohňostroje, já mám rád ohňostroje. Tak nám je ukažte. Mám povolení zabít všechno, co se hejbe. To je jako vážně. A doteď jsem dělal jakože co? Hrál si na schovávanou. Au, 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 au. Tak co si vezmem? Snipera? Ne, vezmeme si heavyho. Vezmeme si heavyho, proč ne? Přece nemůžeme pálit po všem, co se hne, tak... Máme svolení, tak proč to nevyužít, že jo? Tak. Proč mi nedají Jedi třeba, který by mi se k tomuhle fakt hodil? Cipně ty šmejde. Nikdo na tě není zvědavej. Chytej. Sakra, já se schovám úplně do stejný díry, jak on, ty jo. Takže bych zkusil snajpera. Tak zkusíme snajpera, proč ne? Kde je? Je náš expert. To je kámoš. Tak, tady zničíme droida. Super. Kde je ten jejich vůdce? Ten jejich hrdina. Separatistickýho svazu. Co takhle se mi neplíst a nechat mě ho zabít? Uhni, uhni. Já už jsem se bál. Ty brdě, kolik imperiálů mi dokáže vlíct do cesty? Kolik imperiálů dokáže vlíct do cesty jednomu sniperovi při plnění úkolu, který má, tyjo. Chytej. Wow, wow, už jsem myslel, že jsem se těm raketám vyhnul a ono ne. Tak rychle. Potřebujeme ho sundat. Kde seš? Kde je zas? Tyjo, tady lítá. Tak. Ještě pár ran a je po něm. Je po něm! Uf. Super. Tak, to by byl první zápas. A teď nás čeká samozřejmě ještě jeden, aby toho, abychom to tak nějak dokončili. Tak, ale Orbital Strike, ty brně, skoro vystřížený je z nového Battlefrontu. Tak, juuu, TIE Bomber, super. A, super, a uvidíme, co nás čeká dál. Tak, jako další mise nás čeká útok na Kamino, kde se budeme velmi pravděpodobně a velmi stoprocentně zbavovat klonových válců a všech těchto věcí, protože nepotřebujeme, aby si někdo další nechal udělat klonovou armádu. A jdeme na Kamino.
Jinak to, že tu hru kritizuju, neznamená, že ji nemám rád. Já ji mám rád. Já jenom z hloubi duše nesnáším její kampaň, protože je úplně strašná a nefunguje. A proto já ji prostě nemám rád. Jinak mám rád Galactic Conquest, mám rád i Instant Action, mám rád i multiplayer. Mám rád všechno, jenom prostě tohleto kampaň je celá rozbitá. A proto mě tak strašně překvapilo, když všichni říkali, že prostě v Battlefrontu v tom novém chybí kampaň. Jakoby si nevzpomínali, že ta kampaň byla rozbitá už v tom prvním díle. Nehledě prostě na to, že je rozbitá i v tomhle díle. Jako umělá inteligence je nastavená na hraní právě toho Conquestu nebo nějakých takovýchhle herních módů a není dělaná na to hrát prostě proti nám, no to je celý, co říkám a co prostě mě velmi mrzí, že lidi buď zapomněli, nevím, nebo nevím co, ale prostě tohle nefafa. Čus. Boba Fett, jak se zdá, je úplně stejný, jako bejvával, jako je v novém Battlefrontu, což je fajn. E3 střílící v dávkách, akorát tady střílí fialově místo červeně. Tak otevřeme si dveře. Děkuji. Takže minule jsem ten access panel neměl opravovat, měl jsem ho rozbít. Tomáš. Tak, zničte klony. Což je taky velmi vtipný, jako postavit imperiály proti klonům. To vůbec jako neto. Trošku nezavání tím, že tvůrci vás chtěli naschvál velmi těžce zmást, abyste měli problém s tím vědět, koho střílet či nestřílet. Říkají, že tamhle ta přežila, tyjo. Dobrá. Tyjo, přežili obě. Pěkně. Tyjo, on se sem probojoval i nějaký Stormtrooper, jo. Není možná, tyjo. Jo, mě už došli tohle. Tak, tady máme něco sebrat. Ale jak opravdu to neberte tak, že bych tuhle hru nesnášel, ne? Já ji mám rád, jenom ta kampaně prostě totálně o ničem a štve mě právě to, že buď ti lidi mají absolutní zatmění mysli, nebo nevím, že si nepamatujou, že ta kampaň je takhle jako otřesná, že prostě nefunguje. A proto jsem se i do té kampaně já pouštěl, abych ukázal, jako, že opravdu Battlefront 2 není tak bezchybná hra, jak oni všichni tvrdějí, že má svý mouchy a že by bylo občas dobrý si je připomenout, protože evidentně, když na něco koukáme příliš nekriticky, tak jako je to trošku blbost, že jo? Aha, super, tak takhle ne. Jako, chtěl jsem risknout to zkusit přeletět, ale pochybuji, že bych to přežil. Raději tedy tam doběhnu. Cestu zabiju pár klonů, protože potřebuju trošku dobít životy. To jsou naši. Jako vůbec se to nepleté, bílý klony a bílý Stormtroopři. Kdyby to byly aspoň klony z té pozdější generace, tak neřeknu ani popel, ale tohle je teda fakt Brutus. Tak. Tu máš headshot, kamaráde. Správně, zabíráme bot. Tak, watch for turrets, tady měla inteligence, evidentně měla zase trošku výpadek. To je přátelská tentokrát, to ne naše. A my můžeme zabrat CP. Command post, nebo jak se to jmenuje. Šups. To je kámoš nebo nepřítel? Evidentně nepřítel. Tak. Jdeme zničit tohleto počítače, protože by kamioňané mohli udělat nějaké
zlé antitroopery, nebo jak jim to řek právě v rádiu. To je prostě super, to je antitroopers. Čus, jo. Čau, chlapci. Máte se. Asi dobře, co? Au. Boba je dole, Boba je dole. Tak, co si vezmeme, sniperku nebo... Blast, vezmeme si blast, to bude asi nejlepší. Hele, já si můžu vzít zase Bobu. Výborně, proč ne? Čím víc Boba, tím víc Adidas. Tak. Čau, chlapče. To by mě vážně zajímalo. Proč se nám, jako... Jak už jsem vám jednou říkal, tak tenhle ten příběh je nekanonický v Battlefrontu. A tohle je jedna z těch ukázek, proč nemůže být ani nikdy kanonický, protože prostě nedává smysl. To je jeden počítač. Tady máme druhý počítač. Ještě žije? Nežije, výborně. Čau chlape, ty mě nevidíš nebo co? Já jsem pro tebe vzduch. Teď jsme v podstatě bratři. To máš, brácho. Tak. Tak ještě jednu. Mám výbušninu, tak. Pár mám tady raketek, tak je tam do toho taky vyprázdním. A pak si půjdeme pokecat se zbytkem bratrů, co tady po mně se snaží střílet. Proč to nemůžu zničit? Dobrý. Objective complete. Tak. Teď by bylo snaží prostě celý kamíno vybombardovat z orbity a to by měli jistý, že nic jim odsud neuniklo. Super, mám zničit tamhle transportér a jak to mám asi udělat? A to jsou kámoši. No uvidíme, jak na to přijdem. Tak, budu mít Bobu. Nebudu mít Bobu. Co je to tady tu? Tak můžu se snažit mě flanknout, ale... Jako bude jim to k ničemu v podstatě. Tak teď se budu hnát teda zase přes celou mapu. Tak. Jdeme zničit tu latku. Kdybych si vzal tyjo takovýho nějakýho třeba heavyho. To by bylo. Aby byl ideální. Jenže rohlík ne. Proč dělat věci jednoduše, když to jde složitě? Čověče, ty máš mušku. Tak hodíme jednu, dvě, tři, čtyři, pět. Tak. Škoda, zkusil jsem to. A máme to, super. Kamíno padlo a to je všechno i z dnešního Let's Play. Já doufám, že se vám tenhle velmi kritický díl líbil. Mějte se krásně, skládejte básně a Boba Fett se s váma loučí a říká, ať žije věčně Imperium, protože nechť vás provází síla, už touhle dobou bylo krapet neaktuální. A klany byly teda zničený. A příště se podíváme na náš první souboj proti povstalecký alianci, pokud se nepletu, protože by se další mise měla jmenovat Birth of Rebellion. A to je teda všechno, mějte se krásně, skládejte básně a nechť vás provází síla.